Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa tady u mě na YouTube. Nedorádu. Dnešní video bude obrovský Sensei haul. Předem bych chtěla uvést na pravou míru to, že jsem se Sensei navázala spolupráci, ale ne na sociální síti YouTube, ale na TikToku. A tohle, co tady mám, bych vám tady vůbec nemusela ukazovat, ale mám tam spoustu podzimních věcí a řekla jsem si, že by bylo fajn vám to ukázat a hodit vám třeba i nějaký tipy na to, co si pořídit teď na podzim. Jak můžete vidět, mám tady obrovskou krabici a plnou oblečení a nějakých doplňků. Úplně první, čím začnu, už budou věci, které mám na sobě, protože ten balík mám tady doma už delší dobu a fakt jsem jako odolávala ty hadry nepoužívat, než natočím tohle video, ale nedalo se to. Jako první, co tady mám na sobě, je komplet teplákovky, je to zvlášť mikina a zvlášť tepláky. Dá se to zakoupit zvlášť, mám takovou krásnou mintově zelenou, vypadá jako mint, asi jo. Já tuhle zelenou teď úplně miluju, ladila jsem i toho oslavu tady do těch barev. Musím teda jenom říct, že tepláky mi jsou o hodně větší. Já mám normálně velikost M, ale vzala jsem si ty tepláky radši L-ko, protože mám ráda, když jsou jako volnější. Ale tyhle tepláky mi jsou fakt o hodně větší, takže si příště koupím M-ko, ale mikinu mám L-ko, mega pohodlná, má v sobě i takovej ten fleece z vnitřní strany, takže i hezky jako zahřeje, fakt je příjemná a měli tam ještě i v nabídkách mikinu s kapucou, ale já jsem si vzala takhle bez kapuci. Rozhodně si plánuju dokoupit ostatní barvy, měli tam toho na výběr fakt dost a chci si udělat tady těch pohodlných teplákovek zásobu, protože tady na to počasí je to fakt ideální. Další ještě, co mám na sobě, jsou tyhle řetízky, jsou ve stříbrné barvě. Konečně jsem objevila set 3 řetízků, které jsou 3 řetízky, ale není to spojený v jeden, já to úplně nesnáším. Takže klidně můžete nosit buď to jenom jeden z toho, nebo dva, je rozhodně plánu dokoupit, protože já takhle ty řetízky miluju, poty. Jenomže už jsem je měla včera venku, takže nejsou úplně čisté jako z obchodu. Určitě vím, že mi to prominete. Aspoň jsem mohla vyzkoušet, jestli ty botky jsou pohodlné nebo ne. Ten materiál mají jako konversky a mohli jste si všimnout, že mají obrovskou platformu. Já miluju tenisky na platformách, i přestože mám 182 cm, vůbec nic na tom nemění, protože tenhle typ obuvi dělá krásně dlouhé nohy, opticky prostě je to vizuálně hezký, já se v tom cítím úplně skvěle. Myslím si, že měli na e-shopu ještě v černý a musím teda vyzvednout, že jsou mega pohodlný. Trošku jsem se bála, aby nebyla ta podrážka tvrdá a hezky se jako ohybala, když budete chodit. Jsou boží luxus. Když jsme u těch bot, tak vám tady ukážu ještě druhý botky. Jak vidíte, ještě jsem je ani neměla na sobě, ale už jsem si je zkoušela tady doma. Ty jsou dost i na podzim, třeba ke kabátům. Mají teda jako docela vysoký podpatek, ale když jsem si je zkoušela, tak se v nich chodí úplně dokonale. Nevím, jestli to uvidíte, tak ten materiál je takový jako stretchovej. Vypadá to jako taková fuska, ponožka. Vypadají taky na noze krásně, dělají taky opticky hezký nohy. A myslím si, že tyhle botky byly za 799 korun. Myslím. Jo, myslím si, že jo. Přicházíme na oblečení. První, co tady tahám, je dětské pyžamo pro Teodora. Vzala jsem mu takhle oranžový, krásný, s netopírem, má takový halloweenský design. Těším se, až to už konečně teď tady po tom videu dám všechno do pračky a on to už konečně bude nosit. Je to mega roztomilý. Určitě teď budu znít hrozně jako matkovsky, nebo jak se to říká, ale tady do toho počasí jsou nejlepší bodíčka, nemusíte furt zastrkávat si tričko do kalhot. Když se třeba předkloníte, tak vám nalezou holí záda. Já to úplně jako nemusím, takže máme tady takhle krásný bodíčko, je pruhovaný a taky úplně miluju bodíčka, který vzadu to mají prostě vykrojený jako tanga. Jo, jako tanga prostě. A nemají to prostě jako klasický kalhotky. Prostě třeba potom vezmu na to legíny nebo nějakou sukni, tak kolikrát prostě jde vidět ten šef toho bodíčka a nevypadá to hezky. Ještě se mi líbil jeden detail na tom bodíčku a to jsou takhle vykrojený záda. Jo? Zkoušela jsem si pod to vzít i pod prsenku a úplně normálně, v pohodě, nic nevylejzá, ani ramínka, ani ten spoj vlastně, kde se ta podprsenka zapíná, myslím takový ty cvočky, takže všechno je to v tom bodíčku schovaný a zároveň máte krásný detail holých zad. Další bodíčko ještě jsem si vzala, to úplně stejný, akorát v černý barvě, jenže už jsem ho měla včera na sobě a je ve špíně, takže vám tady určitě hodím záběr, jak na mě vypadá. Další
Další, co tady máme, je klasický černý pásek. Dala jsem si hlavně i černý pásek z toho důvodu, že jsem natáčela spolupráci na TikTok a hodil jsem mi do fitu, ale zároveň ani nemám doma pásek, který by měl černou i tu střešku. Je to super věc, třeba když potřebujete pásek, ale nechcete nic jako výraznýho nebo nechcete rušit detaily šperků, kabelky, chápeme se, chcete, aby vám to jako pomohlo, ale zároveň to bylo takový nenápadný. Jenomže zase nevím, co jsem si myslela, vzala jsem si velikost L, já nevím, proč se takhle jako na jednu stranu podceňuju. A samozřejmě je mi veliký. Je mi prostě veliký, potřebovala bych ještě tak 3-4 díry navíc. Tak jsem si řekla, že jelikož mi to připadá jako takový unisexový pásek, tak ho asi dám přítelovi, ať si s ním zapíná kalhoty. Dále tady máme ještě tričko s dlouhým rukávem, má takový ten žebrovaný styl. Zase jsem si říkala, že když už mám černý bolíčko a černobílý bolíčko, tak určitě si koupím i bílý tričko s dlouhým rukávem. Jenom mě mrzí, že to bolíčko, právě ty bolíčka, jak mám, že je neměli i v bílý barvě, bude průhledný. Jo, to určitě říkám na rovinu, 100% bude průhledný, takže nejlépe pod něj tělovou podprsenku a nebo třeba bílou. A potom jsem tady vzala taky tepláky, jak já mám pro sebe, tak jsem vzala tepláky i přítelovi. Chtěl takový klasický prostě černý tepláky s kapsama, to vám tady asi úplně jako ukazovat nemusím. Dále tady tahám je klasický černý sako, mám ho ve velikosti L, protože jsem zase potřebovala pořádně oversized. A vidíme, že má takhle 3 knoflíčky, zapínání má teda jenom pouze na 2, což vůbec nevadí. Má knoflíky i takhle na tom rukávu. Mně se jako líbilo, já jsem ho hlavně potřebovala do toho fitu a rozhodně černý sako si myslím, že se hodí ke každému fitu a myslím si, že takhle černý sako oversize by měla mít každá žena ve své skříni, protože to je skvělý kousek, který se dá úplně nejlépe kombinovat úplně ke všemu, k sukním, ke kalhotům, prostě fakt se s tím dá vyhrát a vypadá to nádherně, je to takový elegantní a myslím si, že vždycky každou ženu to úplně podtrhne. Já jsem si řekla, že by bylo fajn mít nějaký klobouček, protože já miluju kloboučky a ještě jsem se ho teda upřímně pořádně neskoušela. Je koženej, jo, to se mi líbil ten detail, že když si třeba vezmete kožený boty nebo koženou kabelku, tak to bude hezky mečovat. Já to mám ještě jako tu cenovku a hlavně mám zádu drdol, jo. Ale co, dobrý ne. Napište vy gebený smajlíky do komentářů a já to potom, až budu dělat try-on záběry, tak to zkusím pořádně hezky nastylovat, aby to vypadalo hezky. Další, co tady mám, jsou gumičky, ze kterých takhle koukají látky, 2 kusy. A není to úplně, že bych to jako nosila, to úplně ne, ale potřebovala jsem to k jednomu fitu právě na tu spolupráci. Potřebovala jsem hlavně tu černou gumičku a myslím si, že nevím, jestli to jako úplně unosím, buď to někomu podaruju. Potom, co tady mám dalšího protea, jsou taky trička s dlouhým rukávem, má zase velikost 98 a byl to vlastně jakoby set, takže 2 triček, takže máme takhle dlouhý rukáv tmavě šedý a dlouhý rukáv světle šedý. Takový kousek, je tady ještě I don't care, to je rozumělý. Poslední věc pro teda, kterou tady mám, jsou tepláky, chtěla jsem mu vzít takový jako, aby měl jako trošku elegantnější, dá se to vůbec takhle jako pojmenovat, tepláky elegantnější, doufám, že jo, ale chtěla jsem, aby měl jako třeba do města, nebo aby měl jako pohodlí a zároveň, aby to vypadalo dobře, takže máme tady takhle klasický černý tepláky, který vypadají po stranách, že mají kapsy a oni jim tak nevypadají, oni ty kapsy tam fakt mají, takže určitě to se tam bude dávat nějaký do prudky, je mi to úplně jasný. Další dvě věci, co tady mám, jsou kšiltovky, jsou takový úplně jako jednoduchý černý. Vzala jsem jednu pro sebe, vzala jsem jednu přítelovi, jenomže přítel mi řekl, že se mu prostě nelíbí. Takže nevím, co s tou druhou budu dělat, jedna je dámská, jedna je jakoby pánská. Jde to hlavně jako poznat, i když je dáte na sebe, tak jedna je jakoby kratší, ten kšilt nemá tak dlouhý. Předposlední věc, kterou tady mám, je kožená sukně. Jo? Neřekla bych to, jo, že bych si já koupila dobrovolně sukni, ale řekla jsem si, že už jako na čase trošku změnit svůj šatník a trošku ho už přizpůsobit, ať už tomu, že jsem jako žena a máma a hlavně, že působím také na sociálních sítích a kolikrát, když jede třeba na nějaký event nebo něco, tak chci vypadat zkrátka dobře a hlavně bych chtěla pro vás natáčet i nějaký fashion videa, třeba jako oblíkání inspirace podle Pinterestu. No a
A rozhodně jsem tam nemohla nechat tuhle tu sukni. Mám ji teda ve velikosti L, protože zase nevím, co jsem si myslela, ani jsem si ji teda neskoušela. Ale řekla bych, že už teď jako vím, že mi bude asi veliká. Není ani jako na zapínání, to bych věděla, jak si možná vezmu M-ko a je tam jako klasicky na gumu. Zase si myslím, že takhle třeba k černým silonkům, k vysokým jako kozačkám, že to bude vypadat moc hezky. Poslední věc, kterou mám tady u sebe, jsou kalhoty Mumfit. Je to poprvé v mém životě, co jsem se odhodlala koupit si Mumfit džíny, protože pokud to nevíte, tak Mumfit džíny jsou vlastně džíny, které jsou volné, jsou od zhora dolů rovným střihem. A mně vždycky přišlo, že mý postavě to strašně rozšiřovalo nohy. Vypadala jsem v tom jako strašně tlustě, baculatě, je na čase to změnit a začít si trošku věřit. No a první, které tady mám, jsou krásný, fakt se mi mega líbí. Máme teda ve velikosti 40, zase je to jakoby velikost L, jinak 38 je M-ko, takže 40 je L-ko a vzala jsem si právě taky L-ko, abych je měla jako volnější, ještě abych se v tom jako cítila. No a jsou také krásně tmavě šedý. Tady je takhle detail potrhaných kolenou a já jsem ještě udělala to, že jsem si je dole takhle ohrnula. Teďkon ještě v prádle právě ten poslední kousek, co vám takhle o něm chci říct, tak vzala jsem si právě dvoje, vzala jsem si jeden takhle tmavě šedý a jeden jsem si vzala modrý, který teda už nemají potrhání, ale musím říct, že tyhle kalhoty dělají tak nádhernou postavu a zadek, jakože fakt úplně bomba. A k těm bodíčkům to bude úplně ideální, k tomu ty boty, no úplně jsem do toho zamilovaná. Máme prázdnou krabici a to znamená, že toto je všechno, co jsem vám chtěla ukázat. Doufám, že se vám i prostříhy ve videu líbily, doufám, že celkově se vám video líbilo, že jsem vám třeba dala nějakou inspiraci, co si nakoupit na podzim a rozhodně nezapomeňte na odběr, napište mi něco hezkého do komentáře, já se tomu s ráda počtu a budu se na vás těšit u dalšího videa. Pa! No nic. Jdeme točit prostřihy. Jdem na to.